zasedání bylo řádně svoláno písemnou pozvánku a to oznámení o tomto. Poslední zasedání veřejného zastupitelstva v letošním roce bylo stanoveno na datum 15. prosince. Ústředním tématem byl rozpočet na rok 2012 a s ním související změna organizačních složek města. Samozřejmě, že já jenom teďka zhrnu velmi, velmi stručně obecně, že tato opatření jsou nutná z pohledu právě snahy vyrovnat rozpočet. Ono to teďka je takové, jaké to je, ale lepší to nebude, my se prostě k tomu musíme postavit. Ústředním tématem byl bez pochyby rozpočet města na rok 2012, protože bylo obtížné ho vůbec sestavit. Je tam velký propad v daňových příjmech, ale o to horší tedy ta situace je, že ten propad je rok od roku se prohlubuje, takže my nemáme žádnou možnost se nadechnout a máme stále méně a méně peněz. Takže my jsme museli zareagovat především ve výdajové oblasti, protože nové příjmy pro město, to je velmi, velmi obtížné, to by mohly být maximálně nějaké další prodeje a podobně. Takže výdajová oblast, podařilo se najít některé rezervy, i součástí tady tohoto bylo schvalování reorganizace našich městských organizací, organizačních složek a příspěvkových organizací. Tentokrát se to týkalo sociální oblasti a kultury, tedy i propagace, organizování kultury a mediálních služeb. Podařilo se zde najít po těchto opatřeních 2 miliony korun. Takže rozpočet napjatý, podařilo se sestavit, nicméně tam chybí téměř jakékoliv zdroje na investice. Ty si budeme muset v příštím roce někde najít ve formě dotací evropských, státních a jiných. To je ten rozpočet. Diskutováno však také bylo schválení nového územního plánu v souvislosti s plánovaným obchvatem. Na programu nechyběla ani pravidelná diskuze a dotazy občanů. Za naši ulici Svatopluka Čecha v dohledné době bude ulice jistě velice pěkná. Ale máme obavu, že se z toho stane rychlostní komunikace. Právě buď nějaký zpomalovací prvky, nebo nějakou sníženou rychlost. Ano, tak já vám odpovím hned, tady to dočím, to 4 zpomalovací prvky fyzické, 2 retardéry a 2 křižovatky zvýšené a přes ty retardéry jen tak jenom nepřeletí, to si urazí. Tak já pojím amerického postela. No, ale ty retardéry jsou ještě jakoby navíc umístěny, takže na té, jakoby ty křižovatky, ty budou tak podobné jak u kostela, taky to nepřeletí, tedy jak to, kdo to zkouší, tak potom tam nechává dole od toho spodku ty červený a jiný, no a pak se to musí opravit, takže to taky nepůjde, no a ty retardéry samotný, to je na krokem se to musí.